U depa Hostivař je k dispozici kolem 170 parkovacích míst, přesto tyto kapacity nestačí. Mnoho řidičů tak zde denně bojuje o volné místo a mnohdy jsou nuceni parkovat i na zákazech stání. Své o tom ví i pan Stanislav, který pracuje jako kurýr. Na houby prostě, no. Nedá se parkovat a většině tady jsou policajti občas a občas zkouší dávat pokuty, ale ještě se mi to nestalo. Tato situace by se však měla změnit. Pražský magistrát zde totiž plánuje postavit parkovací dům s kapacitou necelých 650 míst. Aktuálně máme vybraného dodavatele pro zpracování projektové dokumentace. Ta by měla být hotová letos a následně tedy požádáme o územní rozhodnutí v následujícím roce o stavebním povolení a následně budeme moci stavět, takže já očekávám, že někdy na jaře, nejpozději na jaře 2023 by měl být hotov. Cílem je taktéž snížit počet řidičů, kteří pojedou autem dále do širšího centra metropole. Kromě metra zde budou mít napojení i na tramvaj. Jednak to bude v blízkosti plánované smyčky depo Hostivař, která vlastně bude přímo navazovat na samotný ten parkovací dům. No a pak je to v blízkosti metra, myslím, že to bude 150 metrů od vestibulu metra, takže to je velmi žádané, aby ta vazba mezi automobily a tou hromadnou dopravou tím metrem byla velmi úzká a ten přestup velmi rychlý. Mnohem blíže k realizaci má parkovací dům na Černém mostě, který poskytne 360 míst. Tato sedmipodlažní stavba za zhruba 360 milionů korun by měla být postavena v roce 2021. David Vilček, Televize Praha.